Na straně 11, která je nadepsána vzájemná poloha dvou přímek, vidím pod rámečkem, který se zabývá rovnoběžkami a různoběžkami, ještě jeden rámeček a tady vidím e, zvýrazněno přímky kolme. Pojďme se podívat na animaci, ta nám to přiblíží ještě blíž. Tak, co pak to tady máme? Přímky, různoběžky, které svírají pravý úhel, nazýváme přímky kolmé a zapisujeme je pomocí znaku, takové obrácené T, například přímka A je kolmá s přímkou B. Tak, teď by to chtělo nějaký opravdový příklad. Tak, přímka A, aha, a pomocí trojuhelníku s ryskou kolmá přímka, přímka B, čili tady jsme narýsovali kolmou přímku a zde je pravý úhel, který značíme obloučkem s tečkou a zapíšeme přímka A je kolmá s přímkou B. Fajn, takže to jsem si připomněl, přímky kolmé a také jak se ty přímky kolmé rýsují.